Já jsem přijala pozvání do show Jana Krause s velkou radostí. Dívám se na něj často, dívám se na něj právě na YouTube. A dokonce, když se o někom chci něco dozvědět, tak se právě dívám na jeho ukázky rozhovorů a tím pádem mám absolutně jasno, co ten člověk je zač. Tak nevím, co si budete o mě myslet. Já si myslím, že Jan Kraus se mě bude určitě ptát na to srovnání mezi životem v Kanadě a životem v České republice, ale já jsem výborně připravená. Já jsem mu dokonce přinesla názorné pomůcky, tak doufáme, že na ně dojde. Já bych se Jana Krause chtěla zeptat, ale to je hrozná věc. Mě totiž strašně, jako já vím, že tam došlo takové zvláštní věci v jeho životě, že vlastně dokázal udělat takovou jako rodinnou rošádu ve svém životě. A to mě prostě připadá jako, až jako takové shakespearovské drama a docela bych se ráda s ním seznámila natolik, abych se ho na to někdy mohla zeptat. Já se vždycky na natáčení těším a zvláště se těším na Jana Krause a těším se na jeho humor a doufám, že se těšíte také vy.